Čau lidi, já jsem Katy a dneska si řekneme něco o hře Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's je velmi dobrá hra. Je to hra, která má srdce, má krásný příběh, plný zvratů. Five Nights at Freddy's má teď docela problém. Minimálně aspoň co si myslím já. Příští rok vychází hodně skvělých her. Vychází například Secret of the Mimic, kde bychom se snad měli podívat na historii tady tohohle z toho šmejda, který nás zabil v Ruin DLC. No, potom vychází Five Labs at Freddy's, který už vlastně vyšlo, jakožto demo, ale plná verze by měla vyjít příští rok. Už to pár youtuberů natáčelo, takže už snad to mělo být dobré. Akorát je škoda, že nevyjde v tom multiplayeru, takže to musíš prostě hrát buď s kámošem na jedné obrazovce rozdělené, nebo to je prostě, oni nám nejsou schopni dát v roce 2024 normální multiplayerovku FNAF závodní. Vlastně ono to je něco jako Mario Kart, akorát to prostě víc cute a s FNAF postavama. No a pak příští rok vychází FNAF 2 film, na který já se těším asi úplně nejvíc. Protože, no, hnedka to vysvětlím. Vraťme se trošku do minulosti, do roku 2021, kdy vyšlo FNAF Security Breach. FNAF Security Breach měla být největší hra, která měla být. Bylo to úplně první oficiální free room Five Nights at Freddy's, akorát všichni jsme od toho čekali asi trochu moc. Pač tohle bylo neřekl bych katastrofa, ale nebylo to prostě dobrý. A začalo to už u Help Wanted, kde se prostě začal objevovat glitch trap a bylo to prostě, zase to zakopalo ten lore úplně pod zem. Protože předtím to bylo krásně zakončené FNAF 6. Henry spálil všechny animatroniky a byl prostě konec. Všechno skončilo. A když vyšlo Help Wanted, tak jsem si říkal, že je to asi ta nejlepší hra, která zatím vyšla. Protože bylo to prostě všechno možné, co jsem si přál, a ještě k tomu ve VR. Takže skvěle. Akorát, no, prostě screenme si ten konec. Ve FNAF Help Wanted jsme prostě začali objevovat pásky, kde se nám představila beta testerka. To nám řekla, že musíme prostě všechny nahrát, že se začala objevovat virus v těch hrách a že se snaží ho opravit. Akorát na 15. pásce se nám představí znova. Ale to už je glitch. A ten se přes nás dostane ven. Asi hrajeme za Vanessu, za kterou hrajeme jako v Security Breach. A pak to začalo. Nebo jako ono to nezačalo. Ono to začalo už dávno. A tím myslím FNAF 4. Pak začaly vycházet knížky jako Father Frights, Twisted Ones a tak. A to úplně ten lore úplně pokazilo. Prostě začalo se to motat. Furt, podle mě, knížky nezapadají do her. A takhle to podle mě je. No a pak vyšel Security Breach, kde je canon ending, prostě jsme zachránili tu Vanessu. A jo, takhle by to mohlo skončit. Ale ono vyšlo DLC Ruin, které to jako kdyby napravilo, ale vlastně ani tak moc ne. Protože jo, představilo nám další postavu a tím byl Mimik.
což je prostě další postava, která... No, doufám, že to bude nějak dávat smysl, ten příběh, do konce. Páč, doufám, že to bude dávat smysl. Prostě chtěl bych, aby ten příběh byl nějak hezky zakončený. Potom, co vlastně moje, nebo furt jsem dítě, ale jsem fanouškem Five Nights at Freddy's už někdy od roku 2018. Což už je dost dlouhá doba. A prostě chtěl bych, aby to bylo nějak pěkně zakončené. Já vím, že už to říkám po několikátý, ale prostě si to tato hra zaslouží. Takže doufám, že to nebudou natahovat až někde do roku 2038. Takže doufám, že to bude fajn. Zatím to jak tak už dává smysl, když jsem se díval na Manojovy všechny teorie a tak. Takže jo, doufám, že to bude dávat větší a větší smysl a že to bude nějak pěkně zakončený. Já bych tímto chtěl poděkovat Scottu Coftnovi za skvělých 10 let FNAF, 10. FNAF výročí. A já se s váma loučím. Takže čau.